Ahoj dámy a pánové, vítám vás u třetí epizody z druhé série ze hry Savage Republic. Jsme na začátku putování, vidíte, že aktuálně mám tady postavené nějaké malé provizorní stavební centrum, tady k pár zahradních domečků, kde bydlí první přistěhovalci a tady k budu dneska budovat vesnici. Co já bych dneska chtěl říci, nebo co bych chtěl udělat? Já bych dnešní epizodu chtěl pojmout zase trošku jinak, chtěl bych zkusit i jiný formát, abychom třeba našli nějaké ideální řešení. Já bych do dnešní epizody chtěl zamontovat, když to taky řeknu, timelapse. Jak to myslím? Já samozřejmě vzhledem k tomu, že jsem zatím omezen finančně, jsem zatím omezen technikou, jsem omezen počtem pracovní síly, tak výstavba trvá dlouho. No a já, když budu chtít dneska vystavět tady barák a nějakou první továrnu, tak by celá epizoda byla jenom o tom, že se budeme dívat, jak sem dojíždějí auta a vezou semka, já nevím, 7 tun štěrku, 117 pracovních dní, tak jak tam vlastně ta výstavba po nějakých 5-6 lidech trvá dlouho. Takže já bych to chtěl pojmout tak, že řeknu, co vlastně budu dělat, řeknu takový první rámec a potom na pár minut by byl timelapse, kde já bych stejně jakoby nemohl nic dělat, ani kdyby ten timelapse nebyl, mohl bych maximálně někde proklikávat nějaké statistiky, ve kterých toho zase tolik není. Takové zajímavosti a plány, to já určitě řeknu ještě předtím, než bych ten timelapse spustil. Co já chci teda dneska vystavět? Já chci dneska vystavět, nebo dokončit, a teď to můžete vidět i na svých monitorech, dokončit stavbu téhle z té distribuční kanceláře, abych tam mohl koupit cisternu a mohl jsem začít dorozvážet vlastně nebo navážet naftu semka do té benzínky. Zároveň ještě budu pokračovat ve stavbě této cesty, to tam uvedeno nemám. Potom bych chtěl zkusit natáhnout elektrické vedení k vesnici. Uvidím, říkal jsem, že chci elektrické vedení stavět za své, ne jakoby nakupovat, ale opravdu své pomocí stavět. Tak uvidím, jestli se mi to povede, anebo jestli ještě tentokrát udělám výjimku a do té vesnice natáhnu to vedení své pomocí, respektive vlastně koupím už hotové vedení. S tím zatím ještě nejsem úplně nějak rozhodnut. Je tam trošku problém, že abyste mohli postavit to vedení, tak musíte mít ideálně nějakou rozvodnu, ke které se dostanete autem, jo? Protože já když budu chtít postavit vedení, tak ho nemůžu postavit, pokud není připojeno někde k nějaké budově, ke které se můžete dostat pomocí automobilu. Další dům do Elka, to je tady tenhle ten barák, který vlastně horní lhota 1.200.1.18R, tam je taky poměrně dost, právě že o 640 pracovních dní, ono to bude trvat dlouho. Ona ta výstavba bude trvat poměrně dlouho, proto já vlastně bych to pustil jako timelapse. Potom tady tenhle ten potravinářský závod, no a v neposlední řadě potom věci jako obchod, zastávku a tak dále. No a k tomu už bych se potom zase vrátil, k tomu už bych potom něco řekl. Já tady ještě zkusím trošku změnit tohle. Já to ještě zkusím lépe upravit, aby to lépe vypadalo. Protože jsem se koukal, tak jako zbytečně je tu několik těch cest, několik těch chodníčků. Takže já bych tady chtěl udělat lepší to rozložení. To znamená, tady je továrna na výrobu potravin. K téhle té továrně, já asi jenom trošku uberu zvuk, mi přijde, že to hodně křičí. Tak, k téhle z té továrně já určitě potřebuji dát sklad. Sklad a sklad bych tam dal jednopatrový, nebo tenhle ten dvoupatrový, on není tak drahý, tak já tam dám tenhle ten dvoupatrový, takhle, anebo takhle, který, tenhle ten. Tak a já ho zkusím dát co nejblíže k té továrně, co nejblíže mi to dovolí. Teď jaké pomalinku půjdu, takže tady k tohle to někde vypadá, takhle to vypadá, že je to nejblíž, co to jde. A silnici nebo cestu zatím jenom tuhle tu polní. A natáhnu tady, dejme tomu, bude vjezd do areálu. Takže tady by potom byla nějaká cesta v tom areálu, jakoby do toho skladu. Jo, potom tady můžu případně ještě udělat třeba nějaký plot, ale to až časem. Aktuálně bych to tedy nechal takhle, takže tady do areálu vlastně samotné továrny a tady by byl vlastně vjezd do skladu. Tak jo, takže to by mohlo být. Já tedy
Ještě další věc, kterou potřebuji udělat, protože už mám tady dostavenou tuhle tu betonárku. Je to víceméně jenom míchačka taková velká, kterou já budu teď aktuálně ze začátku používat. Takže tam já potřebuji navozit nějaký štěrk a potřebuji tam hlavně navést i nějaký cement. Cement budu kupovat ještě teď chvilku ze začátku. Takže já se tady podívám semka a co tady uděláme. Takže otevřený sklad, to je tohle 100, malé skladiště, to je vlastně tohle 100. Každopádně já určitě potřebuji tohle 100 vozidlo přesunout sem, abych navozil tady k skladu, jo? Aby mi sem navozil elektronické a strojní součástky. Potom tady mám vlastně, tak tohle je co? Jo, to je tenhle ten sklad tedy a tohle to, jo, to je sklad tady štěrku. To vozí tady k tahle ta Tatrovka. Takže já jsem do tohoto závodu musím koupit vozidlo, co tam máme. Takže aktuálně já tam mám 3 vozidla, takže už nic koupit nemůžu. Takže tohle z toho já přesunu sem. Jo, to je to, co jsem říkal, proč mám vlastně tenhle tu distribuční kancelář tady u té stavební firmy, že já to mezi sebou také budu přesouvat. Tak, každopádně, tady mám přiřazenou tuhle tu stavbu. Tam je třeba štěrk a beton. Takže já, abych mohl začít vyrábět beton, tak co potřebuji? Potřebuji tady přiřadit ještě tuhle tu. Tak, tuhle tu vlastně betonárku provizorní, řekněme. A potřebuji tady koupit auto na transport cementu, takže třeba tohle 100. 5000, no nedá se nic dělat, musím ho koupit. Tak, a já vlastně teď můžu na hranicích nakládat cement. A cement budu odvážet sem. Takže to je v pohodě. Tady k štěrku je docela dost, tak já tady stahnu třeba dejme tomu na 59%. Jo, aktuálně tady mám 73 tun. Já bych chtěl a mám v plánu začít potom i produkovat vlastní štěrk. Tady víceméně jsou takové, řekněme, nějaké provizorní horniny. Nechci dělat úplně nějaký zářez do krajiny aktuálně. Takže bych tady chtěl potom začít produkovat i svůj první štěrk. Tak, no a semka ještě musíme koupit, musíme tedy přiřadit betonárku a musíme tam koupit mix. Protože potřebujeme samozřejmě i vozidlo, které bude vozit, tak, které bude vozit právě potom beton na stavby. 60 km 5 tun, tady 70 km 12 tun. Což tady, že jo, tak tady já hlavně vyrobím hrozně málo, takže to je opravdu jenom provizorní na ten začátek. Ale míchačka se mi nestratí, mix, ten mi zůstane. Takže já bych koupil tenhle ten mix. Tak, no a nyní tedy tady vezou cement 0,85, ono se tam víc nevejde, jo, takže 0,85, to je úplně ideální a tenhle ten veze 6 tun a ten veze taky do betonárky, takže jakmile to tam navezou, přiběhnou tam nějací pracovníci, už tam běhají, oni vlastně tady odsud, když tady čekají, tak potom mají za úkol běhat sem. Takže lidé jdou většinou na tuhle zastávku, tady čekají na transport někam do na stavbu aktuálně, protože zatím nikam jinam nemohou. No a pokud ten transport nepřijede, tak přebíhají vlastně semka do tohoto závodu. Takže aktuálně tady proběhla vykládka cementu, ten se vrací zpátky na stanoviště. No i pomocí distribuční kanceláře je super, že oni si vlastně pohlídají to množství. A nehrozí vám, že by tam furt stál, teď jedou pro naftu. Tak jo, a tady už se rozjíždí mix, protože v tuhle chvíli tady už mám, vlastně už produkuji beton, už tam mám dokonce půl tuny na skladě. A já jsem kaho potřebu kolik? 0,92. Takže já si myslím, že aktuálně mohu tedy pustit na chvilku ten timelapse. Ono by to bylo třeba i řekněme hodně jakoby kouskovaný. On nemusí být 10-minutový timelapse v kuse. Ono to může být proložený, že teď třeba bude minutový timelapse, během kterého právě já dostavím tamhle distribuční kancelář. Já ji potřebuji dostavět, než budu dělat cokoliv jiného. Protože tady už jsem bez nafty a já teda doufám, že ty vozidla mají natankováno a že dokážu postavit tuhle distribuční kancelář.
Jo, protože jakmile ji postavím, kupuju cisternu a začínám navážet naftu. Takže já bych teď pustil první takový krátký timelapse. Já to klidně přiblížím takhle semka k té stavbě a počkáme, než postavím tuhle distribuční kancelář. Samozřejmě ve chvíli, kdy člověk už má tu hru pak jakoby výrazně rozjetou, výrazně rozehranou, tak může jakoby potom zase dělat něco jiného a tak dále. Ale já aktuálně potřebuju tu cisternu, protože jinak se mi za chvilku zastaví veškerá dopravní infrastruktura. A mým takovým pravidlem je, že nic nebudu nakupovat takzvaně ze vzduchu, že prostě všechno, co budu nakupovat, musím nakoupit na hranicích a musím to na místo určení transportovat vlastnoručně. Jo, takže to je právě takové moje pravidlo, které jsem si stanovil, které jsem si řekl, že zkusím dodržet a právě kvůli tomu teď potřebuji postavit tuhle distribuční kancelář. Takže já si myslím, že můžu pustit krátký timelapse. Já bych ještě mohl přiřadit i stavbu této silnice. Tam vyjede vlastně bagr. Jo, už je tam vezou. Takže tam mě to nějak jako netrápí. Tam budou navážet štěrk a bagr bude bagrovat. Abych měl co nejdříve zase nějakou rychlejší silnici, abych měl štěrkovou silnici. Tady vidíte, že ten naváží zatím jenom strojní součástky. Já si myslím, že tady můžu i trošku ubrat klidně na nějakých takhle z 55%. Takže ten tady se teď otočí a jde zase pro další strojní součástky. Tak jo, takže jak jsem říkal, já jdu pustit krátký timelapse a počkáme, než se dostaví tato distribuční kancelář. Distribuční kancelář mám dokončenou, trvalo to reálného času něco kolem 9 minut, takže to je i ta situace nebo ta věc, proč vlastně jsem zvolil tenhle ten způsob toho, že to budu prokládat těmi timelapsy. Ta výstavba je docela zajímavá, takže já ji tady samozřejmě budu nechávat. Ne všechnu, jo, určitě do budoucna by to samozřejmě nebylo tak, že bych každý baráček stavil takhle s pomocí třeba timelapsu. Ono hlavně ve chvíli, kdy já teď třeba už budu mít tu naftu, tak já už pak můžu pracovat, můžu budovat i na více jakoby frontách najednou. Jo, teď byl problém, že já jsem nechtěl, aby mi v těch autech došla nafta. Už tady, že jo, to bylo hodně na hraně. U mikrobusu 60 nějakých 8 litrů zůstalo, protože kdyby mi došla nafta, tak vlastně ten barák nedostavím, tu distribuční kancelář nedokončím. Jo, musel bych naftu koupit a to já právě nechci. Takže já si semka okamžitě koupím vozidlo, koupím sem cisternu, no a teď kterou, že jo? Tak tady 105 tun nafty nechci asi úplně tenhle ten vojenský mas. Tak já přemýšlím, 8 013 tun, 6 009 tun, já zase nepotřebuju tolik, jo. Rychlost 75, rychlost 70, ono asi poměr, cena a další věci, tak mi přijde, že nejvýhodnější bude tenhle, tohle to vozidlo. Takže já ho koupím, samozřejmě musíme udělat tedy trasu, takže naložíš na hranicích palivo, tady palivo vyložíš na 30%, to si myslím, že až zbytečně moc, že tam bude stačit 10%. Jo, 10% je kolik? 10% je 7 tun a to já zase takový otoč mít nebudu.
Takže to pustíme, s cisternou by měl vyrazit a bude navážet vlastně naftu. V tuhle tu chvíli já mám tedy postaráno o naftu a mohu se vrhnout na výstavbu tady té vesnice. Já ještě trošičku přemýšlím a váhám, já když znova ukážu tedy můj plán, elektrické vedení, to bych nechal až za chvilku, takže je otázka, jestli jako první postavit tenhle ten barák, kde je vlastně 642 pracovních dní, a nebo jestli první postavit tady tyhle ty domečky, kde je to kolem 40 pracovních dní, a potom vlastně tyhle ty zaměstnance z těch domečků, z těch budov, využít právě na stavbu tohoto velkého domu. Asi by to ve výsledku možná mohlo být i nejvýhodnější. Takže já bych asi začal stavbou tady k těchhle z těch pěti domečků. Takže já vezmu stavební firmu a přiřadím tenhle těchhle z těch pět domečků. Z těch následně potom bych postavil tohle velký elko, továrnu tady na výrobu vlastně plodin, respektive ne výrobu plodin, výrobu jídla z plodin. Jinak vidíte, že určitě obchod, zastávka, škola. Mám tam hotel, já chci zkusit turismus. Určitě i turismus generuje určitý zisk, takže bych chtěl na úvod téhle z té série postavit třeba nějaký hotel a mám stažený módy na nějaký, řekněme, turistický trasy nebo něco podobného, tady ještě to ukážu. Musíte mít atrakce, že jo, abyste jako turisty uspokojili. Tak tady jsou jakoby různé cedulky, dá se říct prostě turistické trasy, nějaký stolečky, občerstvení. Takže to bych tady potom chtěl také třeba udělat tady kolem toho lesa a tak dále. Každopádně, když mi tady porostou tyhle ty baráčky, tak já, jak jsem říkal, bych chtěl pomalinku začít plánovat, abych mohl mít svoje vlastně vyrobené komodity. Já určitě nebudu stavět aktuálně nějaké velké stavební centrum, velkou stavební oblast. Co já určitě ale chci postavit tady v téhle té oblasti, tak je vlastně nějaký průmysl, ve kterém budu levné komodity měnit na komodity dražší. Když udám příklad, tak jako příklad si můžeme vzít třeba, řekněme, já si vezmu k ruce kalkulačku a vezmeme si třeba uhlí. Uhlí aktuálně nakupuji za 22 rublů za tunu. Uhelnou rudu za 8. Uhelná ruda a uhlí, tam je to 2 ku 1, to znamená 2 tuny uhelné rudy je tuna uhlí. Tam by to bylo nějakých 16, skoro 18 tun, plus samozřejmě režie a náklady. Takže to se mi úplně nevyplatí, kupovat uhelnou rudu a dělat z ní uhlí. Ale kupovat uhlí, tam to máme za 22. A cihly jsou třeba za 32. To je jenom příklad uhlí a cihly. No a když se podíváme na nějaký průmysl, třeba který mám v módech, tak tady máme někde, tady. Z 9 tun uhlí uděláme 15 tun cihel. Takže když to spočítám, tak 9 tun uhlí. Tunu uhlí kupuju za 22. Takže 9 x 22 je 198. Udělám 15 tun cihel. Cihlu bych koupil za 32. 15 x 32 je 480. Takže vidíte, že já vlastně, když těch 480 vydělím 15, respektive jinak, od 480 odečtu těch 198, tak je to 282. Jakoby 282 rublů ušetřím. Děleno 15, tak se dostanu na vlastně jakoby ušetřím 18,8 rublů na tunu cihly. Jinak řečeno, já vlastně budu mít tu tunu cihly za 13 rublů místo za 32. Ale samozřejmě k tomu nějaká režie, že jo, nějaký finance za palivo, ale těch nebude tolik, protože já ty fabriky postavím tady a jestli mám vozit cihly odsud sem, anebo uhlí sem a odsud cihly, de facto tenhle ten kousek už nebude tak nákladný. A nějaká režie samozřejmě na elektřinu a na zaměstnance. Ale pořád ve výsledku, když já ušetřím, jestli teda dobře počítám takhle v rychlosti, jestli já ušetřím přibližně, dejme tomu, 15 rublů na tunu
a budu stavět nějaký barák, kde bude třeba 50 tun, tak mám tisícovku. Ono se to řekne tisícovka, jo. Já samozřejmě v téhle té sérii nechci být úplně takový ten střelec, co prostě udělá bum prásk a má hned všechno postavený a pak najednou zjistí, tyjo, já tady mám 2 dolary, nebo já nevím, 1000 rublů, co s tím. Tahle ta hra je fajn v tom, že samozřejmě tam nemáte žádný časový challenge, nemáte tam žádný časový prostě limit. Takže ve chvíli, kdy já se tady s tou vesničkou budu prostě mazlit 3 roky a udělám si nějaký, řekněme, pevný základ, tak to bude fungovat úplně stejně, jako když si během prvního roku postavíte prostě už nějaký výkonnější průmysl a během prvního roku už vám to bude fungovat stejně jako mi za ty 3 roky. No opravdu je to hodně o, řekněme, nějakém herním stylu, je to hodně o tom, co vlastně chcete, jaký herní styl chcete preferovat, jo? Co vás baví. Pokud vás právě baví, řekněme, nějaký takovýhle ten spíše početní až matematický styl, to je hrozný říct u hry matematický herní styl, ale víte, jak to myslím, tak samozřejmě v tu chvíli můžete tak hrát. Pokud chcete hrát i třeba s neomezenýma financema nebo něco velkého, stavět prostě šperkovat si hned od začátku přesně svoji vesničku, taky můžete. Jo, těch možností je samozřejmě více. Každopádně já tady postavil tenhle ten první úsek štěrkové cesty, takže já jsem smazal tuhle tu pomocnou silnici, což budu určitě chtít hodně dělat v téhle té sérii, mazat všechny tyhle ty pomocné cesty, které jsou tam víceméně zbytečné. Jo. Já tady dokonce ještě zkusím natáhnout také chodník, jestli by tady lidé neběhali odsud rovnou na ty stavby sami, možná by mohli tady dobíhat sami zase, potom bych ten chodník, je to jenom vyšlapaná cestička, pomocí které mohou zaměstnanci sami běhat tady na ty stavby. Já jsem říkal, že to pustím jako timelapse, ale ono je stále i teď ze začátku, co třeba dělat, co plánovat. Jak jsem říkal, tady bych chtěl postavit, tak tady bych chtěl udělat, tady je sice jenom jakoby malé ložisko toho štěrku, ale chtěl bych tam udělat právě nějaký takový zatím provizorní lom. Já bych tam natáhl, tady také mezi těma barákama by byla odbočka, tak tady řekněme, že by se to také stočilo za tím domem. Takhle. Tak, aby to nebylo, zase jak jsem říkal, nechci stavět úplně, jak podle, abych neměl silnice, jak podle pravítka. Takže to můžeme udělat takhle. Tady bych postavil potom ještě třeba jeden dům, jo, nebo tady bych postavil další domečky. No a tady na konci tedy zkusíme vymyslet. Tak, mám vypnutý postavený za peníze. Zkusíme vymyslet něco na těžbu štěrku. Tak asi tenhle ten malý lom by asi ze začátku úplně bohatě stačil. Takže tu bych mohl také připojit. Tak, není volný bagr, jo, takže já nemůžu, protože tak, už se mi to tam povedlo klepnout, teď nevím, jestli je to na dobrém místě. Hlavně, jestli já budu schopný tady spojit silnici, budu. Tak, tohle se nejdřív musí dostavět, ale tak to bude za chvilku. No a k tomu budu potřebovat, to je samozřejmě lom na lomový kámen a ještě budu potřebovat něco na zpracování lomového kamene na štěrk. K tomu bych asi použil, kde to máme. Tak, teď tady k to vůbec nevidím. Co jsem zjistil, tak mi přijde, že občas jsou ty módy tady poskládaný trošku jinak. Takže já to zkusím najít, měl jsem tu takový drtič, tady, to je ono. Tak, a to bych postavil, případně mohl postavit třeba tady takhle. To by mohlo jít. Tak, jo, takže tahlik v té vesničce by byl potom vlastně na konci vesničky lom, tudy by se jezdil vlastně do lomu. A tady bych potom udělal nějaký sklad na štěrk. No a tím pádem bych štěrk přestal kupovat, protože když se na to podíváme, tak já za štěrk utratil 598 rublů, není to tolik samozřejmě, ale tím, že štěrk nebudu kupovat a začnu pak třeba vyrábět cement, tak zase jakoby zvýším ten příjem z toho štěrku, respektive z toho cementu. Jinak na benzínce vidíte 15,59, on tam samozřejmě, jakmile to klesne pod těch 10%, tak on jede, jo, a naloží se plnej, takže proto 15,59, ale teď tady budu čekat až do té doby, nebo budu čekat, bude čekat on vlastně až do té doby, dokud to tady nebude prázdný.
Já mám ještě jeden takový menší problém, a to je problém logický, protože mně se povedlo udělat chybičku samozřejmě, že jo. Tady to naplnit a tohle to taky naplnit. Takže já teď nemám kam přesouvat ty stroje a mě tady dochází vlastně, došly už, došly desky. Takže já se musím pokusit, jestli tenhle ten můžu někam přesunout, ale ono mi ho to nedovolí nikam přesunout, protože já nemám nikde žádný volný sklad, žádné volné depo. Což je trošku mrzuté. Takže jedině, že bych prodal tady tuhle tu levnou dodávku. A nebo postavil potom někde depo. Jo, to jsem úplně samozřejmě nevychytal tím, že jsem si tam měl nechat jedno volné místečko. Právě na tyhle ty přesuny. Tím, že já jsem si tam nenechal volné místečko, no tak došlo k tomuhle, k téhle té situaci. Že právě aktuálně nemohu vlastně nikde jakoby ty stroje přesouvat. Já prodám tuhle tu dodávku, protože mi teď nenapadá, jak jinak to vyřešit. No, jako postavit, že jo, rychle postavit někde nějaký depo. Ale to pro mě bude lepší prodat tuhle tu dodávku. Tak, jakmile prodám dodávku, vezmu tenhle, ten je prázdnej. A toho přesunu sem, tak, a on z hranic začne navážet materiál. A tady mám teda jedno místo volné, což mi vůbec nevadí. Když se koukneme, jak to vypadá tady na stavbě, vidíte, že lidé sem běhají. Co já samozřejmě potřebuju, tak to je na těch stavbách, které aktuálně nejsou pro mě aktivní, zakázat tadyto maximální počet pracovníků mimo vlastně stavební kancelář. Musím dát na nulu. Protože to jsou aktuálně stavby, které pro mě nejsou aktivní. No ale ti lidé tam běhají. A já nepotřebuji, abych tam měl postavit jakoby zaměstnance, kteří tam budou stát opřený o lopatu a čekat, jestli se někde něco stane, jestli se někde něco přihodí. Takže já potřebuji, aby mi běhali tady do těch baráků. Jinak vidíte, tady za chvilku už bude taky dokončený dům. Tady čeká na pracovníky, takže samozřejmě oni tam jakoby na ty stavby nabíhají různě. Jo, jenom je trošičku asi škoda, nevím, asi mi to nedovolí přiřadit. Dovolí. Takže já je spíš budu posílat sem, zase trošičku ovládat, protože ono je sice pěkný, že jdou semka vedle, ale tady stojí jeden opřený a tady stojí jeřábník opřený o jeřáb. A místo toho, kdyby tenhle ten jeden přiběhl sem, jeřáb by mohl začít pracovat. Takže z toho důvodu já to udělám tímhle s tím stylem. Semka mi aktuálně nikdo nechodí, ale to mi až tak nevadí, protože já vlastně ani beton na výstavbu těchhle z těch domů nepotřebuju. To je čistě jenom štěrk, prkna a cihly. Tak, tenhle ten jezdí tedy na hranice pro materiál. Tam já pak musím dokončit ještě tenhle ten kousek, ale to až dostavím ty domy. Protože jakmile dostavím tady tyhle ty domečky, mohu se vrhnout tady na tyhle ty větší budovy. Jo, jak říkám, ono opravdu ze začátku vám to přijde možná takový hrozně pomalý. Každý má jiný styl hraní, to je asi na úvod důležité říci. Jo, někdo má styl hraní, že prostě v květnu už má všechno postavený. Super, ten styl není špatný, není zakázaný, nebo prostě nic proti němu. Někdo má styl jako já, že opravdu ho baví, když to řeknu, mě právě tohle to na té hře strašně baví. Vidím v tom ohromný rozdíl mezi třeba Sovětama a hrama typu Transport Fever, SimCity, City Skylines a tak dále, kdy prostě tady opravdu ta logistika, ten materiál, jo, mi se opravdu líbí prostě sledovat ty vozidla, jak to tu navážejí, jo, trošku jim to i plánovat. Opravdu tohle to mě na té hře baví asi nejvíc. Já bych to skoro u sebe nepřirovnal ani jakoby k budovatelské strategii, jako k nějaké logistické strategii nebo logické strategii, řekněme až. Takže samozřejmě ten styl má každý jiný. Jo, a já se právě chci pokusit i ty série různě prokládat třeba timelapsama. Takže já bych nyní zase pustil krátký timelapse, než dostavím, když se koukneme tady na tu stavební firmu, tak než dostavím všechny tyhle ty domečky, tak bych pustil krátký timelapse, protože o čem to bude? Zase bude to o tom, že se teď budeme dívat tady na tu oblast, jak tady rostou ty domečky. No, o ničem jiném to vlastně aktuálně nebude. Takže já bych pustil zase tedy krátký timelapse a až dostavím tyhle ty domečky, tak bych se zase přihlásil.
domy pomalu rostou, každopádně já do toho zase vstoupím, protože samozřejmě vzhledem k tomu, že ještě nemám infrastrukturu pro lidi, jo, ona je to otázka, co postavit dřív, jo. Na druhou stranu, já vzhledem k tomu, že chci stavět vlastně své pomocí, tak potřebuju mít lidi, takže já kdybych začal stavět obchod, tak ho stejně nepostavím. Na druhou stranu, mě lidé utíkají, to já zkusím vyřešit jednoduše tím, že během prvního roku si občas několik tady k Sovětů pozvu a přemýšlím, že bych je zval právě, že bych zval lidi za dolary, protože ty já aktuálně vlastně stejně jinak neutratím. Takže já bych tady pozval pár zaměstnanců, takhle řekněme za dolary. Jo, takže tady celkem prostě 11 lidí mi přišlo. No, ono je to, když to tady dám, tak je to jakoby 10 migrantů za 1017, ale když otevřu tady statistiku, tak si všimněte, že tam máme 1119 za 11 migrantů. Semka já pozvu 3. Jo, a vidíte, že mám tedy 14, no a tady se to zvedlo o nějakých 300, což vychází, že jo, 10 za 1000, takže jeden přibližně za jeden přibližně něco málo přes stovku. Takže určitě lidi já ze začátku budu zvát. Na druhou stranu, já když tam znovu ukážu ten svůj plán, stavební plán, který já stále v hlavě předělávám, tak já bych aktuálně asi jako další budovu dal stavět obchod. Protože do obchodu já potom začnu nakupovat a začnu navážet potřebné komodity, hlavně potraviny. A ve chvíli, kdy budu mít potom postavený obchod, tak se můžu dát do stavby téhle z té fabriky. Tahle ta fabrika bude poměrně nákladná, hlavně na pracovní sílu. Finančně taky, ale hlavně na pracovní sílu. Ale jakmile budu mít tuhle tu fabriku, samozřejmě je třeba elektřinu. Já elektřinu pro tentokrát ještě postavím, jak jsem říkal, jakoby za peníze. Nakonec jsem se rozhodl, že to tak ještě udělám. Teď to bude tady možná takový trošku divoké tažení té elektřiny, ale já to potom smažu. Já ji potom vlastně budu předělat. Takže pak, až ji budu předělávat už na čisto, tak už to udělám za svoje. Nebo jakoby ze svých potřeb. Ale teď jenom na takovou tu, řekněme, prvotní připojení. Nevím, třeba když se někde pak staví, musím říct, že teď nevím, jak tohle funguje, když se někde staví potom třeba nějaká velká čtvrť třeba, tak samozřejmě elektřina už je tam zavedená, ale řekněme, že je to pro mě nějaký pracovní rozvod, jo, nazveme to pracovním rozvodem. Já tady do toho investuju 1000, tady do toho investuju 966, opravdu je to jenom z toho důvodu, abych tady dostal elektřinu těm lidem. Jo, protože bez elektřiny jsou víceméně ztraceni a zbytečně by mi utíkali. Takže tohle z toho byla taková asi, řekl bych, poslední stavba za peníze. To, že je to teď takhle tady prostě napřímo, nebudu to teď řešit, já to pak samozřejmě chci předělat. Já nebudu tahat, že jo, tady rovnou z hranic z trafa, já tam spíš potom natáhnu někam nějaké vysoké napětí, udělám si trafostanice a hlavně do budoucna bych chtěl mít i svoji elektřinu nebo elektrárnu. Ale co já teď udělám? Tady samozřejmě baráčky se staví, stromy rostou a já bych tady v téhle té oblasti chtěl začít stavět čtvrť, řekněme, nějakých takových jakoby větších budov. Já určitě potřebuji školu a školku, že jo? Protože to jsou takové základy. No a teď otázka, školka. Buď přemýšlím, že bych použil tady tuhle tu malou, kam se teda moc lidí nevejde. Plus tady mám různá tato herní hřiště, která vlastně také plní funkci školky. Jo, takže já tady teoreticky můžu dát někam hřiště a to hřiště bude prostě plnit roli školky. Takže já můžu, a asi to taky udělám, tady kolik, co tohle stojí, jo, beton, štěrk, desky, to je skoro 0,0 nic. Takže bych semka dal dětské hřiště. Respektive spíš asi. Tak a tam je kolik? Tam jsou 3 zaměstnanci, takže tam to bude docela, tam se vejde, nevím, kolik se nám teda vejde dětí, abych řekl pravdu. Tady je 5 zaměstnanců. Tak a kam ho dáme? Tak tady vedle obchodu, že bychom vedle obchodu dali takhle z dětské hřiště, to bychom mohli, to by mohlo být i takový jako by reálný, že jo, že vedle obchodu je dětské hřiště.
které bude plnit roli školky. Akorát, že koukám, že nemám kam připojit chodník, protože je tu samá křižovatka. Tak, no a tady v těch místech já bych chtěl začít budovat potom už jakoby nějakou tu lepší vesnickou čtvrť. Takže já bych tam chtěl použít potom právě takovéhle ty jakoby domy, jako je i třeba tenhle ten. Takže tady vidíme, že je to nějaký koncový dům. Takže ten já bych pak mohl využít třeba tady. I když je to vlastně školka, kterou já budu mít tamhle vedle, to vůbec nevadí. Takže já bych to udělal. Tady je takové silnice, tak já bych dal tenhle ten dům takhle na roh. To znamená sem. Takže školku. A vedle školky bychom mohli dát ve stejném formátu udělanou školu. Jestli se mi tedy povede jí tam nějak dostat. Je trošku problém samozřejmě s tím napojováním. Jo, tam to vypadá, že budou muset mít vedle sebe nebo mezi sebou nějakou větší díru, protože se tam ty budovy úplně asi na sebe nenapojí. Tak já tam zkusím dát mezi ně ještě nějakou třeba obytnou budovu. Takže dejme tomu třeba na 18, 27, třeba tuhle stůl, ona se tam úplně k té školce nevejde. Takže tam asi, jak to je, školka má tak velkou kolizi. Já jsem ji tam takhle, ne? Okna ven, jo. No, nevadí. Takže asi jo. Takže obytný dům. Takže tady bychom udělali třeba potom nějaké hřiště, tak když je to školka, tak tam můžeme dát zase nějaké hřiště, i když ono to hřiště, že jo, ono plní roli školky, ale já když tady dám sportovní hřiště a kouknu se, jestli tady nemám něco malinkýho, tady je nejmenší je tohle, tak to bych mohl dát také vedle školky, že jo, vedle školky bychom mohli dát tohle hřiště, takhle tady uprostřed třeba toho bloku bych mohl dát hřiště, ne, to ne, to se mi nelíbí. Já to udělám jinak. Já tady mám ty atrakce, já už jsem to vymyslel. Tak tady jsou takhle stolky. Tak já bych tady vedle školky udělal jakoby posezení, řekněme. Že tu může být piknik, jo. Jako posezení vedle školky na nějaké zahradě. Takže to by tam být určitě mohlo. To, že to plní roli nějaké atrakce, to mě teď nějak ani netrápí. Potom dál bych tam dal tedy nějaký obytný dům. Takže bych tam mohl dát. A tady, že jo, takže buď takhle, ten je, má rohový. To by možná šlo, takhle tenhle ten komplex, tamhle s tím rohem na konci. Takže tady by byl takhle tenhle ten komplex. Tamhle já bych pak zkusil ještě dodělat nějaké detaily. Tak. Takže když komplex, tak... Tady já pak tu zatáčku dodělám, o to mi teď nejde. Tak a tady vedle toho bych tedy zkusil teď umístit tu školu, jestli mě to pustí tam nějak jakoby blíž. Taky mě to nepustí úplně blíž a hlavně mi tu vadí ta cesta. Takže cestu, ne chodník, ale cestu já odstraním. Tak, mod. To obytný dům. Ne, školu jsem chtěl. Takže takhle školu. No, docela jo, docela mi to pustí i blíž. Asi ne úplně tak, jak bych si představoval, ale co nejblíž mě to pustí, tak tam ji postavím trošku dozadu. Dejme tomu takhle. Takže škola. Já bych potom v tomhle tom duchu tady měl mít i doktora někde. Tady, doktor. Takže vedle školy bych potom postavil. Můžeme vedle školy postavit doktora. Zase zkusit, aby to bylo co nejblíž. Tak. A když tuhle tu čtvrť, řekněme čtvrť, akorát, že tady jsem to dal naopak, protože v tuhle tu chvíli mám vjezd sanitních vozů dovnitř, což nechci. Takže znova. Já to potřebuji dát tady takhle. Tak. A přijde tam teda trošku otočit ještě takhle.
Jo, samozřejmě tady je problém v tom, jak to jakoby nemáte čtvercovou síť, jo, jako třeba když jsem zmiňoval SimCity nebo něco podobného, tak ty budovy úplně se k sobě, nevím jestli tady jde nějak, aby se chytaly, úplně to nejde, jo, asi udělat. Tak, každopádně tady už by to zase chtělo nějaký rohový dům, takže já se kouknu, jestli mám obytný dům nějaký rohový, a nebo nemám, tady je rohový dům. Takže takhle bychom dali zase rohový dům, abychom uzavřeli vlastně ten. Jo, ten je úplně, ten je parádní, ten koukám nemá kolizi žádnou, tak ten jde dát kamkoliv. No tak parádní úplně zase není, protože samozřejmě zase jde o to, abych neměl barák přes barák. Tak, ten má dokonce takhle tady i nějakou plochu betonovou kolem sebe. A nebo tady jsem měl ještě. No já tam možná spíš dám tenhle ten, takže tenhle ten smažu. Teď jsem si tady navíc odpojil elektřinu, což ale je dobře, protože já tu elektřinu, já vím, že jsem říkal, že už naposledy, ale já to tady potřebuji. Opravdu je to jenom provizorní ta elektřina za 200, nebo kolik tam bylo rublů, nevím, teď jsem si ani nevšiml, jestli to byly rubly nebo dolary těch 200. Každopádně, obytný dům a já tam tedy zkusím dát tady k tenhle ten do zatáčky, abych uzavřel ten blok. Tak, a co do toho bloku dál ještě přijde? Takže už tam máme školku, máme tam školu, máme tam doktora. Určitě bych tam dal nějaký hotel do toho bloku. Jak jsem říkal, že budu chtít mít i hotely. Takže bych do toho bloku dal i nějaký hotel. Takže třeba tady můžeme dát také hotel. Tak, a další, co bych do toho bloku určitě umístil, tak by bylo, když to tady projdem, univerzitu asi ne, tu sice mám, ale ne takovou jakoby do bloku. Sportovní hřiště, tady je jakoby atletický klub. Já úplně nevím, co si mám představit pod pojmem atletický klub, ale já to přiložím jako posilovna. Takže tady bych také dal fitness. Tak, tady, která silnice, jak je to? Tohle je obchod, tohle je cesta. Jo, tak já tady možná pak tu cestu ještě trošku takhle přesunu, aby jela tudy. Jo, to je samozřejmě výhoda toho, když nestavíte rovnou za peníze, jenom plánujete. Takže to můžete neustále měnit, neustále potom přesouvat. Tak a poslední, co já bych sem asi dal, takže máme školku, máme tady školu, doktora, máme tady hotel. Chtěl by to něco kulturního, tak já nevím, nějaký kino. Tady třeba opera. A nebo kino. Tak ještě bych do toho bloku přiřadil, zkusím spíš asi tu operu, uvidíme, jestli to bude fungovat. Jo, dejme tomu, že je to prostě jakoby kino nebo divadlo. Tak a to by bylo asi aktuálně všechno, jsou nějaké cedule, jako pracovníků u cedule, no, nějaký stoly. Takže to já bych dal možná doprostřed, tady je vlastně nějaký altánek, tak ten já bych dal potom, altánky bych dal tady doprostřed, udělal bych tady takový jakoby dvůr. A dal bych tam ještě nějakou obytnou budovu znova, protože těch tam moc není, těch obytných budov. Takže obytný dům. A obytný dům bych tam dal, který. Tak, já nevím, 45 pracovníků. 35 pracovníků, tak třeba tenhle ten, teď nevím, jestli už ho tam nemám. Takže bych ten blok tady, nebo ideálně ještě třeba dá tam zase znova ten rohovej. Tady mám dva rohový. Tady end, konečnej, tak ten bych dal takhle. Tím bych to tu vlastně, nebo ten bych dal až sem. Takže jinak, já tam dám ještě teda nějaký rovnej. Takže já tam dám ještě tyhle ty. Takhle. A tady bych to takhle ten blok zase ukončil. Ten bych ten blok ukončil. S tím, že bych tu potom mohl také udělat třeba nějaký živý plot, takže já bych tam dal, řekněme, třeba nějaké keříky. Keříky. Tak. A já tam ty keře, já to spíš udělám takhle. Protože stejně, jo, jakoby neplatíte za to, takže já si myslím, že když tam ty keře budu dávat pomocí úpravy krajiny,
Takže to není jako žádný cheat, protože za to neplatíte a jde to daleko snáš umisťovat, protože tam můžete ty keře vlastně takhle de facto nasázet. Jo, takže já bych to takhle vlastně nějakým živým plotem tady mohl oddělit tu zahradu. Tak, super, tady k trafostanici, nebo teda respektive rozvodnu tu zatím nechám. Takže takhle máme blok. Já dovnitř do toho bloku udělám ještě nějaké ty altánky. Jsem na to hodně zvědavý, takovýhle blok jsem ještě neměl. Samozřejmě úplně jsem nesledoval, co na kterou budovu je potřeba. Trošku jsem tady jel spíš po tom, jaké budovy jsou potřeba. Jo, takže tam to samozřejmě může být potom, i tohle to může hrát potom určitou roli. Tak, tady samozřejmě je třeba teď dodělat tohle to. Takhle, takhle. A já zatím natáhnu tu silnici jenom sem, protože tady, jak jsem říkal, tady bych tuhle tu zastávku asi trošku přesunul a respektive bych to také možná udělal přes tu zastávku. Ona je velká výhoda, že vlastně ty domy, já bych tady natáhl chodník takhle možná i vedle. On existuje i dům, nebo mám i mod na budovu, která je jakoby průchozí, jako portál, řekněme, nebo brána, jo. Ne, to nechci, kde to je. Tady. Jo, a tam vidíte, že jak je ta cesta v prostředku, tak oni můžou procházet i skrz. Ale tu sem asi nebudu dávat, protože tam by musela být jakoby natažená silnice, aby se dostali dovnitř, do toho centra. Na druhou stranu, proč by ti lidé odsud měli chodit sem? Já když z každého domu vlastně natáhnu cestu dovnitř a z každého domu natáhnu cestu ven, tak by to mělo být úplně v pohodě, jo. Oni samozřejmě tady můžou jít doprostřed, můžou i ven. Takže já tady také natáhnu chodníčky z každého toho baráčku, který tady mám. Tady jediný koukám, tenhle ten. A jak to je, jo, to je doktor vlastně, tak ten má cestu jenom dovnitř, zepředu je silnice. Takže tohle je tedy taková tady vesnička, taková moje čtvrť. Jak říkám, tu elektřinu já ještě překopu, tohle to zbourám, předělám. Proto také aktuálně tu zastávku nemám ani přiřazenou k žádné stavební firmě. Já jsem navíc tady dokončil i tuhle tu silnici už, což je taky povzbudivé, že už tam mám větší jakoby transportní rychlost. No a já hlavně plánuju, že bych rovnou tady třeba tuhle tu cestu udělal zase štěrkovou, jo. Ale tady, než já se pustím do tohohle bloku, já tam samozřejmě první, co musím, tak musím u všech těch budov, které jsem tady umístil, tak musím zakázat, aby mi tam chodili pracovníci. Protože to mám jenom jakoby naplánovaný a aktuálně to není na pořadu dne. Já nejdřív, vzhledem k tomu, že je tam potřeba poměrně hodně cihel, hodně oceli, jo, tady 21 tun cihel třeba na hotel, tak já bych nejdřív chtěl udělat vlastně za prvé ten ty potraviny, respektive továrnu na výrobu jídla a potom, jak jsem říkal, u hranic ty fabriky na výrobu toho stavebního materiálu, takže třeba ocelárna, že jo, to je největší, tady vidíte 6 tun oceli, ale viděli jste i když, já nevím, jestli jste si to všimli, já to klidně ukážu, ještě trošku okomentuji. Když dám tento rok, tak vlastně 14 000 za ocel, což mi přijde hrozně moc a já i tu ocel můžu udělat trošku lacinější. A jak udělat lacinější ocel? Já tady ten řetězec, já ho teď jenom postavím, jenom na ukázku, samozřejmě zase, že jo, nestavím za peníze, takže ty budovy můžu kdykoliv smazat a nepřijdu vlastně vůbec vonit. Já bych jako první určitě použil, a kde to máme? Tak, stejnou ocelárnu, jako jsem používal v minulé sérii, takovou tu malou, ale já ji tady musím tady. Takže tady máme malou ocelárnu. Já ji sem jenom umístím, nebudu řešit zatím, co stojí, vidíte třeba 112 tun cihel. Takže já, když budu stavět tu ocelárnu a budu ušetřím de facto vlastně 20 rublů na tuně cihel, tak ušetřím přes 2000 na cihlách, jenom za jednu továrnu. A to si myslím, že už je znát, protože ty 2000, sváně, jo, se kouknu, kolik jsem tenhle ten rok dal, tak 2000 já de facto ušetřím naftu zase třeba na 3 měsíce. A ono se to opravdu nezdá, jo, ale ono se to, ono je to tisícovka k tisícovce,
A ve výsledku se vám to potom nasčítá, že najednou můžete kupovat vozidla. Nemusíte se ohlížet na každé vozidlo, které chcete koupit, protože na něj máte a tak dále. Takže ale abych dokončil tu myšlenku s tou ocelí. Takže tuhle tu továrnu, ta má vlastně, vidíte, že ze 7 tun uhlí, takže na 1,4, já to vynásobím, abych měl 14, takže vynásobím to 10. Takže na 14 tun oceli já potřebuju 70 tun uhlí a 70 tun železa. Na 14 tun oceli. Já bych právě tady jsem přemýšlel, jestli kupovat rovnou uhlí, anebo uhelnou rudu, ale jak jsem říkal, jako já koupím uhelnou rudu. Uhelná ruda je 2 ku 1, to znamená, že já tady dám víc jak 18 za vlastně za 2 tuny, 22 z toho získám. Tam je minimální rozdíl. Režie, elektřina, lidi, kteří tam musí chodit, nevyplatí se. Na druhou stranu, když se zkusíme podívat tady na to, tak já potřebuji 70 tun uhlí. A to je 70 krát 22 přibližně celá 47 aktuální cenu, takže to je 1572. To samé železo. Jo, vidíme, že ta cena je velice podobná. U toho železa tam už jakoby možná by stálo za to zapřemýšlet, jestli nekupovat železnou rudu, protože tam bych se dostal na 14, jako na 14 za tunu železa plus režie. Asi taky se mi to úplně nevyplatí. Takže 23 krát 70. Tak, 23 krát 70, to je samozřejmě 1610. Takže 1610 plus 1572 je 3182. 3182 je počáteční hodnota děleno 14 a dostávám se na 227 rublů za tunu. V porovnání ze 428, když to kupuju. Takže tady ušetřím za jednu tunu skoro 200 rublů za jednu tunu. A když se podíváme tak od začátku roku, já jsem vlastně nakoupil, tak tady tohle to, já jsem od začátku roku nakoupil 33 tun oceli a ušetřil bych 200, to znamená 6,5 tisíce. Jo, ale vemte si, já jsem aktuálně za stavební materiál utratil 30 tisíc. 6 tisíc toho bych ušetřil, to je pětina. Jo, pětinu bych ušetřil, takže samozřejmě to už je poměrně znát. Takže opravdu bych chtěl postavit tedy tyhle ty dvě továrny. Továrnu na uhlí a továrnu na ocel, teda továrnu na cihly a továrnu na ocel, skladiště na uhlí, navážet z hranic uhlí a vyrábět ocel a cihly a ještě sklad na, nebo skladiště na železo. Takže tohle to by bylo pro dnešek všechno. Já příští epizodu budu pokračovat tam, kde jsem skončil. Já jsem říkal, že dneska budou timelapsy, ale potom jsem si tady dal stavět tenhle ten jakoby blok těch domů. Takže já bych vlastně příště potřeboval dostavět tedy tady konečně tu vesničku a dostavím i tady k tyhle ty dvě budovy, to znamená tady k fabriku na výrobu jídla, sklad na jídlo a tuhle tu budovu do Elka. Tady já budu muset trošku pořešit tu elektřinu, takže já to tady ještě krapánek předělám. Postavím tu už někde za svoje rozvodnu a od té bych zkusil někam natáhnout nějak rozumně dráty, uvidíme, jak mi to půjde. Pro dnešek je to tedy všechno, já se budu těšit příště u čtvrté epizody ze hry Savět Republic. No a mějte se pěkně a ať se daří. Tak ahoj.